Nazdar přátelé, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém se konečně půjdeme podívat na první z pěti exotických zbraní. A vzal jsem si tady takhle skin Reese z Battle Passu, jelikož k ní půjdeme obchodovat i ve hře. Ano, nachází se ve hře i Reese. Začneme asi z nejlepších zbraní. Podle mě tahle zbraň bude nejlepší, tahle exotická zbraň. Takže jo, máte se na co těšit. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a pojďme se pustit do videjka. Jenom takový malej tip, přátelé, v minulém videu, jak jsem zjistil, když někdo umře tady v lobby, nebo když se odpojí, tak z něj vypadne 8 goldů. Těch 8 goldů, když seberete, tak se vám to, nebo mně se to minule počítalo, normálně do těch goldů, který se mi za chvíli přičtou, až teď budu ve hře. Každopádně, hele, exotický zbraně stojí 1225 zlatých cihel, což je docela, hele, máte to na farmění podle mě tak za hoďku, za dvě možná, nevím, já jsem to popravdě neskoušel farmit 1250 jakoby na čas, ale podle mě to bude trvat docela dlouho a jelikož už je 11 večer, tak já ty kráso to, mám jeden pokus, protože lidi, jestli tuhle hru nevyhrajou a umřu s tou exotickou zbraní, tak je to v pytli, kámo, protože já už si další exotickou zbraň nemůžu koupit, protože já mám jenom 1387 zlatých cihel, s tím, že, abych vám představil, to vypadá hustě, abych vám představil exotické zbraně. Každá exotická zbraň má určitou výhodu. Krásu zmetku jeden. Tak, abych vám to představil. Každá exotická zbraň má určitou vlastnost a je to v podstatě normální zbraň, jo. Já nevím, jestli vám to mám říkat všechny, jaký tady jsou, ale vy to stejně asi už všichni víte, je tady prostě heavy snipa, tlumená pistolka, double barrelka, sniperka, ukazuje nám zónu. Co tady pak je? Je jich pět. Jedna sniperka, tak jsem med dead. To bylo jasný, že jsem dead. Já vám teda řeknu, co se nachází. Heavy sniperka, tlumená pistolka, pro kterou jdeme teď. To, ta Reese vlastně traduje s tlumenou pistolkou. Potom tam je double barrelka. Potom tam je ještě jedna sniperka, která vlastně vám ukazuje Stormu. A jako pátá zbraň tam je... Jako pátá zbraň tam je Night Vision termální skoupovací revolver. Což není úplně jako topová zbraň. Je to v podstatě damageově stejně stejný jako skoupovací revolver. Akorát tam máte termální vizi a trošičku jiný scope. Samozřejmě všech těchto pět zbraní si ukážeme na videjko. Já to rozdělím do pět videí. V dnešním videu vám ukážu pouze jenom tuhle tlumenou pistolku, protože budu potřebovat, kámo, taky samozřejmě na farmy ty goldy, protože ty goldy se docela farmí těžce. Musel bych to grindit a bohužel dneska jsem neměl moc času to hrát, takže dneska mám jenom jeden jediný pokus koupit tu pistolku, tak doufám, že až ji koupím, tak to vyhraju a neumřu na prvního člověka, který nás potká. Nicméně, tahle tlumená pistolka vlastně je exotická tím, že když střelíte nějakého protivníka, tak se na něm ukáže červený kosodelník a v podstatě máte wallhack. Máte wallhack, je to jak kdybyste snědli tu floperku, kam jak se jmenuje, nevím, to je jedno. Tu floperku můžete napsat schválně dolů do komentářů. Ale máte v podstatě wallhack, jak když dáte shakedown, tak takhle vám to ukáže proti hráče a easy je zabijete takhle. Máte v podstatě dost velkou výhodu díky té pistolce. Sorry. O, tady jsem ještě málem nechal Big Shield. Tak, auto tu není, bohužel, ani tentokrát. Teď mám 100 shieldů, teda 100 HPček, tak si můžu dát i ty shieldy rovnou. A neviděl jsem, že tam někdo skákal. Já vždycky radši asi dneska tady zabiju všechny protihráče, abych nekoupil tu pistolku a mezi tím, co si budu kupovat, aby mě nestřelil nějaký darmožrout a pak mi ji nevzal, jo? Ono je docela dobrý, že když najdete tu exotickou zbraň, tak v podstatě jste tu hru ušetřili ty goldy, jako který byste jinak museli utratit, abyste si ji koupili. Tohle je docela dobrý skin, kámo. To kombo se mi líbí, i zároveň s tím backpackem a tímhle krumpáčem od toho Kratosa. To je hustý, kámo. Tak, vezmu si tady tohle netlumený SMGčko, protože má mnohem rychlejší fire rate, to je podle mě skvělý. Žádný goldy nám tady nepadají, ale vypadá to, že tady nikdo není, takže já si budu moct přestat lootit a jít kupovat. O, modrá tacka, tu si rád vezmu.
Shockwave taky, protože prvně budeme střílet stejně s tou pistolkou. Tak. A ta Reese, jak už můžete vidět na minimapě, se nachází tady v tomhle největším hangáru. Asi tady nikdo nebude. Já se bojím, aby tady nikdo nekempil. Protože já si myslím, že spoustu lidí právě tady kolem ní bude kempit. Že počkaj, až to nakoupím a pak mě půjdou zabít, aby ušetřili ty zlatý cihly. Chci radši tady takhle natěžit, abych mohl fightit, když tak při nejhorším. Nazdar Reese, růžová, já jsem se vzal takhle modrý style, abych byl trošičku odlišnej. No, tady stají toho pary goldy. Co nám nabídneš, holka? Hele, můžeme si vzít Eliminate Enemy Player, hele, Bounty 100 Pro, to vezmem. To máme, potom Eliminate with Common Weapons, to asi nechceme. S šedýma zbraněma, protože ty už nemám. Tady je Shadow Tracker, exotická rarita, přátelé. Potom si tady můžeme, koukám, vylepšit za 145 upgrade, to je docela dobrý. A můžeme si koupit i ammo. Ještě mě zajímá, jestli můžu vylepšit zbraň, kterou mám v ruce, anebo jestli můžu vylepšit jenom taktikálku. Tady pistolku mám zrovna. Jo. Vylepšuje jakoukoliv zbraň, takže tohle je v podstatě i chodící upgrader, který vám nestojí materiál, ale tyhle goldy. Hele, rozhodně kupujem. Takhle. A vypadá... Kámo! Vypadá skvěle. Vypadá skvěle. Koukneme se na staty. Dává 29, kámo, to je hodně. DPS má 195. Damage per second. Fire rate, to je podle klikání. A tohle je stejný. Prostě tlumená pistolka. Hele, zkusíme... Sorry, holka. Tady jste viděli, já nevím, jestli to šlo vidět, ale určitě to šlo vidět. Kámo, bude. Kámo, tyhle, tak to je dobrý. To musíme vyhrát, kámo, s tím. Jdem najít nějaký darmožrouty proti nám. Podle mě z těch exotických zbraní je tahle nejlepší. Nebo aspoň, hele, takhle pro mě. Hele, 100 lidí s tou kutí. Samozřejmě Marťas, a.k.a. nejlepší sniper tady v České republice, asi bude preferovat ty sniperky. Ale za mě, já miluju pistolky. Já miluju pistolky a tlumený prostě s těma se mi střílí tak jako dobře. Takže pro mě je favorit z těch exotických zbraní právě tahle tlumená pistolka. Proto vám ji ukazuju prvně. Později vám ukážu všechny ty exotické zbraně. A potom v tom pátém videu mi schválně, nebo i teď, pokud už jste to třeba vyzkoušeli, tak mi můžete napsat dolů do komentářů, jaká exotická zbraň se vám nejvíc líbí, jaká je pro vás. Protože třeba tady máte i tu double barrelku, která už šla vidět i v traileru, že vlastně když vystřelíte, tak ona vás odhodí, že má vlastně funkci i flintnoky a je to v podstatě double barrelka, to je taky dost cool a líbí se mi to. Tak hele, tady máme, koukám, máme 3 minuty na eliminaci nepřátele. Máme ještě 200 goldů, to je dobrý. A koukám, že na ní ani nefunguje wrap, protože já mám tenhle wrap na zlatou taktikálku a ona má prostě takovouhle barvu a wrap na ní prostě nepůsobí. Líbí se mi ta světle tyrkysovo modrá barva inventáři. O hele, tady nějaký frajer, to jsem ani nevěděl třeba o tomhle, to jsem snad ještě tady neobjevil. Tak se na něj podíváme, co nám nabídneš. A tak OK, tak tady máme tu double barrelku právě exotickou. Ani jsem popravdě nevěděl, kde je, nechtěl jsem se to zjišťovat. A našli jsme ji v jednom videu, kámo, dvě takhle exotické zbraně, nevadí, hele. Já na ní stejně ani nemám peníze a rozhodně si ji koupím v dalším videu někdy. Nebo počkej, ona jde zapnout u videa, vlastně myslím anketa. Tak to bychom mohli zapnout anketu u videa a vy můžete v podstatě rozhodnout, jakou exotickou zbraň natočím příště. Takže boďo, jestli na to nezapomeneš, zkus tady doprava nahoru dát anketu a pokud to umíš, ale zapomeneš, tak se vám omlouvám. Ale to je jedno prostě lidi. Nebo to prostě klasicky na staro napište dolů do komentářů, jakou exotickou raritu mám zahrát příště, jakou exotickou zbraň. Hele, já už jsem tady byl, ale pořád to mám jako neprozkoumaný, já si musím tamhle nahoru k tomu baráčku. Hele, tamhle člověk, koukejte, jo? A mám ho marklýho. A vidím ho i přes zeď teď. Schovám se za horizont a stejně o něm vidím. Kámo, tahle zbraň, tahle pistolka nám v podstatě dává volhek. Kámo, ty lidi nemůžou o nás ani vědět, oni nás nemůžou slyšet. Jo, ona je markla docela dlouho, teď se odmarkla. Teď se odmarkla teprve. To stačí jenom na ten kosodelník jako střílet v podstatě. Za mě nejlepší zbraň podle mě z těch exotických. Ne, počkej, tohle to je ona, kterou jsem měl zabít. Aha, 15 seřin, no tak to už asi nezabiju. A předpokládám, že asi ani nikdo jiný. Doufám, že mi to neubere goldy. Ne, neubralo, to je v pohodě. Myslím si, že ona dostala za to 70 goldů teď.
díky mně, ale to není problém. Kam až hlavně nedostanu hlavu. To bych se podělal, kdybych takhle dostal hlavu. Víte, co já chci? Já chci tomu Deadfireovi tady v té budce. Ne, mě to rušila tady ta. Chci tomu Deadfireovi, protože tenhle Deadfire nám dává úkoly na pistolky. Pistol elimination, eliminate player, 100% beru. A kámo, já miluju tu pistolku. Ta je dobrá, ta je mega dobrá. Au. Oh, ona jde fajti. To je hustý, že ji vidíme. Ne, to jsem nechtěl, to nevadí. Tak pojď nahoru. Ne. Kama už hraju proti dobrým. Já dneska už hrál totiž lidi, víte, já jsem vydělával aspoň na tuhle pistolku. Oh, medkit, paráda. Já mám zabít toho černocha, který je někde tamhle na okraji mapy, zrovna jsem s ním fajtil. Ten je zrovna dobrý, kámo. Jo, on s někým fajtí, kámo, tak jdem ho zabít. Jo, on má háj, no. Ne, nemá. Proč po sobě nejdou? Kámo, on má kolik shieldů? Kámo, tak ten je najetej! Ne, rychle, do písku! To je hustý takhle. Já už o něm nevím. Kámo, jsem dead. Asi. Ne! Kámo, třetí místo. Já jsem si vybral blbej čas, ale já... Já jsem hrál už proti lepším lidem, kámo. Tenhle černok, proti kterým jsem fightil, tak byl dobrý. A já nejsem rozehraný, protože dneska k večeru jsem farmil ty goldy právě na to. Zkrat to jsem a dal jsem win, hrál jsem několik her. Teď už jsem dostal proti sobě lepší lidi. Mám z toho dost špatný pocit, že tady to video musím zakončit bez, kámo, vinu s tou pistolkou. A každopádně lidi, hele, já zítra na streamu budu farmit hodně těch goldů, aby jsem mohl když tak mít v dalších videích víc pokusů. Každopádně dejte mi dolů do komentářů vědět, co si o tady té pistolce myslíte vy. Za mě topová, kámo. Bylo by dobrý, kdyby aspoň ve skvadě, nebo v duech, trích, měl vždycky jeden člověk tuhle pistolku, protože si myslím, to jsme mohli zkusit, určitě to i zkusím na streamu, že když jeden člověk hitne toho protihráče, takže celá skvada vidí, kde on se nachází. Prostě pistolka s wallhackem. Kámo, za mě topovka. Omlouvám se, že jsem tuhle hru nevyhrál, nicméně, jo, budu i tak rád, když na tady to video hodí like, i přesto, že jsem
to nevyhrál. Netočím poslední videjko na tuhle pistolku. Asi to je jedna z mojich nejoblíbenějších zbraní teď tady tu sezónu, protože kámo, je to pistolka, ještě k tomu je tlumená a ještě k tomu má wallhack. Já se s vámi loučím, děkuji, že jste tohle video dokoukali až sem. Děkuji, že mě podporujete v item shopu, takže si tam zadáte kód Alkan potržítko a kdybyste měli zájem o můj stylový merch, tak první odkaz dole pod videem. Já se s vámi loučím, přeju vám krásný zbytek dne. Čau, čau.